kurzisté. Je rok 2010, zavětí klub pro pokročilé a protože lidská paměť není neomylná, tak z toho důvodu pro připomenutí je zde pro vás několik videoukázek sestav, které jsme se v letošním roce učili, abyste je nepozapomněli a abyste měli na čem stavět a co trénovat. Začneme s sambou, kterou si letos zcela přiděláme, budeme začínat sambovou kůzí na místě. A raz a dva, druhý a dva, stranou a dva, na místě a dva, pota, foga, druhý a dva, třetí a dva, čtvrtý a dva, čtyřikrát zášvih, druhý, třetí, čtvrtý a jsme na začátku. Opět sambová kůze na místě, raz a dva, druhý a dva, raz a dva, druhý a dva, třetí a dva, čtvrtý a dva, zášvih a dva, druhý a dva, třetí a dva, čtvrtý a dva. To byla samba. Druhým tancem je kubanská čača. V tomto tanci máme základní pohyb. Raz, dva, tři, čan, čan, druhý, dva, tři, čan, čan, třetí. A na čtvrtý tak dáme menší alemanou. Dva New Yorky. Čan, čan, raz, dva, tři, čan, čan, raz, dva, tři. Otočení pod rukou, dva, tři, čan, čan, ještě jedna alemana do ručníku. Raz, dva, tři, čan, čan, raz, dva, tři, čan, čan, raz, dva, tři, čan, čan, dáma může jít popředu, velice jednoduše. A teď si ukážeme pokročilejší zakončení. Druhý, tři, čan, čan, třetí, tři, čan, čan, ale mana, tři a New Yorky. Raz, dva, tři, čan, čan, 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 opět ruční, tři, čan, čan, který je na 4 takty, čan, čan, třetí a dál může být spirálou, čan, čan, raz, dopředu, otáčí se a začínáme od začátku. Samozřejmě ten základní pohyb můžete tančit i v té variantě s křížením. Dva, tři, čan, čan, raz, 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 dva, tři a čan, čan, raz, dva, tři, čan, čan, raz, dva, tři, čan, čan, raz, dva, tři, čan, čan, raz, dva, tři a čan, čan, raz, dva, tři. To je kubánská čača. Dalším tancem je rumba. Rumba čtvercová. Máme základní sestavu, základní pohyb. Pomalu, rychle, rychle, pomalu, rychle, rychle, oddálení, rychle, rychle, odtočení, rychle, rychle. Jeden základní pohyb, jedna almana a lasso. Pomalu, rychle, rychle, pomalu, rychle, rychle, začátek, rychle, rychle, po druhé, rychle, rychle. Od sebe opakujeme celou sestavu, jenom si ukážeme pokročilejší provedení figury, která se jmenuje lasso. Spirála, rychle, rychle, pomalu, rychle, rychle, začátek, rychle, rychle. To znamená, dáma tady v té figuře, stejně jako v čače, může použít figuru, která se jmenuje spirála, kdy se otáčíme na jedné noze a vycházíme druhou nohou. Takže ještě jednou spirála. Pomalu, rychle, rychle, spirála, rychle, rychle, pomalu, rychle, rychle a začátek. Rychle, rychle. Tak.
To je naše rumba. Tanec paso doble. Naše sestava se skládá z 8, 4 a 4 kroků, to znamená celkem mnoho kroků. 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vyměníme si místa 3, 4 a stranou 2, 3, 4 a celé to můžeme opakovat. 5, 6, 7, 8, výměna míst na místě, úkroky stranou a začátek. Paso doble. Tanec jive, tanec, na který se všichni nejvíce těší, protože si při něm patřičně zařádí. Základní pohyb, který jsme trochu pozměnili tím, že během toho základního pohybu se můžeme otáčet doleva. 1 a 2, 2 a 2, vzad, vpřed. Opakujeme dvakrát, tančíme bránu a potom dvakrát smyčku. Na konci partner chytí partnerku pravou rukou, tančí pouze základní pohyb, otočí partnerkou dvakrát pod paží, za zády si přehmátne. Tato figura, když ještě jednou zopakujeme, vypadá tak. Partner chytne partnerku pravou rukou, točí partnerku doleva, za zády si přehmátne do levé ruky a opět točí partnerku doleva. Na konci se chytneme za obě ruce a tančíme figuru, která se jmenuje španělské paže. 1 a 2, 2 a 2, vzad, vpřed. 1 a 2, 2 a 2, vzad, vpřed. Na konci se postavíme do takového zvláštního postavení, kdy se jakoby na chviličku zdržíme a potom pánové vyšlou svou partnerku na steč. Partnerka tančí popředu. 1 a 2, otočí se podobným pohybem jako ve spirále. Partner partnerku následuje, 2 a 2 a na konci partnerku otočí tím, že jí vrátí ruku do normální, přirozené fyziologické pozice. Vzad, vpřed a celé to můžeme opakovat. Vzad, vpřed. Po druhé, vzad, vpřed. Vzad, vpřed, smyčka. Vzad, vpřed, smyčka. Přehmátnu za zády. Ještě jednou přehmátnu. Chytnu partnerku za obě paže. Španělské paže. Na konci zarážka. Krok, krok a 1 a 2, 2 a 2, krok, krok a začínáme od začátku. To je jive. Nebudeme opakovat celou sestavu do tance blues, ale pouze novou část. Tančíme základní pohyb, otočíme se o 180 stupňů, základní pohyb zády k sobě, vracíme se zpět a tančíme chůzi. Když to celé zopakujeme, vypadá to takto. Krok, krok, zpátky, dolů, krok a dolů, vracíme se, chůze, chůze a můžeme napojit celou sestavu. Toto je tedy tanec blues. No a nyní se přesouváme k tancům standardním neboli tancům moderním. Máme anglický vals, ve kterém začínáme velmi zvolna, základní pohybem neboli uzavřenými změnami, otáčkou vpravo a otáčkou vlevo. Na začátku dvakrát základní pohyb. Druhý, 2, 3. Otáčka vpravo, 2 takty, šikmo na střed, 1 základní pohyb. Následuje otáčka vlevo, druhý, 2, 3, základní pohyb. Nyní zatančíme jenom půl otáčky vpravo a následuje figura, která se jmenuje zášvih. Partner začíná levou vzad, dává pravou vpřed. 1, 2, 3. Dostali jsme se do promenádní pozice, neměli bychom stát příliš otevřeně. Partnerka nyní bude tančit 4 kroky vpřed s pocitem dole, dole, nahoře, dole. Partner bude mít úplně stejný pocit, ale musí partnerce druhým krokem vstoupit do cesty. 1 a 2, 3. Následuje druhá část otáčky vlevo a 1 základní pohyb a můžeme rovnou napojit otáčku vpravo.
Když si ukážete pouze tu obtížnější část se zášvihem, vypadá to celé takto. Otáčka vpravo, zášvih 2, 3, vlna 2, 3, raz, 2, 3. V té vlně máme 4 kroky a volíme rytmizaci raz a 2, 3. To znamená 2 rychlé kroky a 2 normální. To je vás. Tango je další tanec standardní. Budeme tančit chůzi a pomalu, pomalu, rychle, rychle. Pomalu, pomalu do otevření a potom takovou zvláštní otáčku vpravo. Pomalu, rychle, rychle. Pomalu, pomalu, rychle, rychle. Pomalu, rychle, rychle a uzavřenou změnu. Toto je základní provedení a my později, předpokládám tak na 9. lekci, to trošku zrychlíme. Pomalu, pomalu, rychle, rychle, pomalu, pomalu, rychle, rychle, pomalu, rychle, rychle, pomalu, pomalu, rychle a rychle, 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 pomalu, rychle, rychle, pomalu. Tak to bude vypadat naše tango. Foxtrot nejprve, foxtrot pomalý, slow foxtrot, čtvrtotáčky, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, otáčka vpravo a pivotová otáčka, rychle, rychle. Zbytek základního pohybu čtvrtotáček, nyní následuje otáčka vlevo, ovšem v provedení, kdy partnerka jde mimo partnera a nemusí tančit patový obrat. Pomalu, rychle, rychle, pomalu, rychle, rychle. Partner skončí mimo partnerku, vrací se zpět na zadní nohu a na konci partnerku otáčí do promenádního postavení, spolu vycházíme a na konci partner otáčí do základního postavení a rovnou začínáme od začátku. A raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4. Pomalu, rychle, rychle, pomalu, rychle, rychle, pomalu, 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 rychle, rychle a od začátku. Když se nám to bude hodně dařit, tak to zrychlíme a zatančíme toto. Pomalu, rychle, rychle, pomalu, rychle, rychle, pomalu, pomalu a hned budeme začínat. Ta figura se jmenuje výkruty, kdy partnerka se otáčí na jedné noze díky šikovnosti svého partnera. Rychlý foxtrot neboli quickstep, začátek úplně stejný, to znamená čtvrtotáčky. Pomalu, pomalu, rychle, rychle, pomalu, pomalu, rychle, rychle, pomalu, pomalu, rychle, rychle, pivotová otáčka, rychle, rychle, pomalu, pomalu, rychle, rychle, pomalu, křížení vpřed, do otáčky vpravo a tady bude konec. Toto je quickstep. Základní figura.